27. ročník největšího a nejstaršího mezinárodního stavebního veletrhu v České republice Forarch bude zahájen 20. září 2016 v areálu PVA Expo Praha v Letňanech. Představí se zde nejvýznamnější tuzemské i zahraniční firmy v oboru stavebnictví. Připraven je také zajímavý doprovodný program. V tuto chvíli vítám vedle sebe ředitele veletrhu pana Martina Františka Přívětivého. Dobrý den. Na co se mohou návštěvníci na veletrhu Forarch těšit? Dobrý den. Návštěvníci veletrhu mezinárodního stavebního veletrhu Forarch získají dokonalý přehled o aktuálním stavu současného českého stavebnictví. Představí se zde více jak 800 vystavovatelů ze 14 zemí světa a představí zde své novinky, nové trendy a aktuality v oboru stavebnictví. Jakým tématům se bude veletrh věnovat? Mezinárodní stavební veletrh Forarch se nevěnuje jenom stavebnictví a stavebním materiálům a stavební chemii, ale věnuje se i přidruženým oborům jako TZB, vytápění, klimatizace, rekuperace. Veletrh Forwood se věnuje využití dřeva ve stavebnictví a dřevostavbám. Najdeme zde dále okna, dveře, podlahy, bazény, sauny, spoustu novinek. Co bude součástí doprovodného programu? Chtěl bych návštěvníky pozvat především do stavebního poradenského centra. Je to jedna z novinek, kterou jsme letos pro návštěvníky připravili. Na každý den veletrhu je připraveno taky spoustu doprovodného programu, konferencí a přednášek. Chtěl bych jenom asi zvýraznit spolupráci s portálem e-stav a jejich konference k tématu, jak si vybrat bydlení. A chtěl bych návštěvníky pozvat na sobotní program až pro 650 návštěvníků na konferenci k tématu stavba domu své pomocí. Stavební poradenské centrum je naprostou novinkou. Přiblížíte nám tento projekt? Stavební poradenské centrum je novinkou letošního roku. Jedná se o spolupráci s odbornými partnery, kteří zde zdarma budou radit návštěvníkům k základním tématům stavebnictví a každý den, to znamená od úterý až do soboty, je zde připraveno 15 odborníků, který poradí se širokými tématy stavebnictví. Stavební poradenské centrum zajímavě doplní druhou novinku letošního roku a to jsou různá denní témata. Veletrh Forarch se v letošním roce v úterý věnuje tématu kvalitě výrobku, ve středu se věnuje tématu řízení energetické náročnosti domu, ve čtvrtek pak odbornému vzdělávání, v pátek fenoménu chytrý dům a v sobotu, jak jsem říkal, už konference stavba domu své pomocí, tentokrát v pasivním standardu. Děkuji. Na veletrhu Forarch získáte přehled o aktuálních produktech na trhu, novinkách a světových trendech. Bezplatně zde můžete využít také stavební poradenské centrum, a to po celou dobu průběhu veletrhu. Navštivte proto od 20. září do 24. září 2016 areál PVA Expo Praha v Letňanech. Zlevněné vstupné získáte na webových stránkách veletrhu, a to www.forarch.cz/sleva.